Čau! Tady Štěpán a dneska si zahrajeme Minecraft, bude to teda první série a první let's play, takže se můžeme dát do hraní. Takže tady natežíme nějaký dřevo. Ježiši. Jinak, možná, jestli na to nezapomenu, do popisu videa dám můj Facebook a možná Skype. A já si na to nezapomenu. A já už vím, že na to zapomenu, takže... No to je celkem jasný. Už to dostalo, nějak to roste, nebo co? Taky bug trochu. Toto video bude trošku kratší, já budu dělat hodně videa kratší, protože se mi nechce tam u toho furt dřepět. A taky mám jiný povinnosti, než jenom natáčet, takže... Ono to... tak něco v tom bude. Tady ta série, já nevím, jak bude dlouhá. Asi 6 let's playů v jedné sérii vždycky, já nevím. Ale určitě přes 3 let's play, to určitě. Tak, si uděláme crafting table. Tak, si položím, třeba sem. Jdeme ho sem, tak. Dám si 8 tyček. Tak, mám skrumpáč. Uděláme si mečuru. Uděláme si sekeru. Tady to bude takový vlastně jakoby kratší let's play, jenom z té první série, jako začátek té série bude vždycky takový jenom krátkej. Tak, si vezmu sebou. Tak a ještě natěžím nějaký to dřevo. A teď budu trošku těžit dřevo a udělám si nějaký dům. Já se nám kouknu, na co hraju, jestli náhodou nehraju na Peaceful. Jo, hraju na Peaceful. Tak si to dáme na Easy. Tak. Teď to bude takový, já nevím, fakt krátký, ani nevím jak dlouho. Se na to kouknu, až to tam dám. Tak. Další dřevo. Tak mám 47 dřeva, aspoň tak dřeva, aby jsme si udělali malinký dům. Pak se půjdeme vydat po nějakým tam žrádlu. Tak. To myslím, že by mohl být tak, že jo. Tak. Jo, je to přes tak, to je dobrý. Tak já se pak nastavím nějakým žrádlem. A pokolí si tady něco není. Ježiš, vypadá to, že ne, co? No tak to je blbý, tak. Já si to vrátím teda na Peaceful, protože... To je, no, jestli tady, že tady nejsou žádný, tak to asi nebudu jedno, ale... Ještě tady máme jedno dřevo, tak si ho dáme sem a... bude, jakože... Tady to dám do pečic. Tak, tady se dá do pečic. Tak si to tady začneme trošku označovat. Asi 4x4, jo. Raz, 2, 3, 4. Raz, 2, 3, 4. Tak. Takže tak. A můžeme stavit. A bude to asi teda Davíšku taky 4. 2, 3, 4. Raz, 2, 3, ježiš, jo, dobrý. Raz, 2, 3. Jo, už mi došel první stak. První kousek staku, jestli 11. Au. Tak, teď začneme se stěnou. Tak. To byla zrovna jedna ovečka, což je docela dost dobrý. Ježiš, tu jsem si dělal, tak si to tady dám pryč. Já myslím, že to dřevo moc stačit nebudem, že to ještě budu muset něco dít. Ale vždycky, když hraju Minecraft, tak vždycky hraju na hardcore, a vždycky po 6. něco to hraju, tak vždycky umřu.
Musím hrát znova. A když třeba mám za sebou dvakrát hardcore, tak pak hraju už jenom to survival nebo to kreativ. Ale to hraju jenom, když třeba někomu ukazuju, jak třeba udělat portál do Endu, nebo tak něco. Já si myslím, že nám to teda dost stačit nebude. Tady bude vchod v tom případě. V tom případě. Tak. A tady bude vchod, že jo? Takže teď jenom tady to. A můžu začít. No, tak teď ještě, tak jdeme ještě natěžit nějaký to dřevo. Myslím, že jeden strom nebo dva budou už stačit, bych řekl. Ne, ještě. Dobrý. Teď jsem tady nějak trošku jakože... Ježiš, to je pod... Bude stačit možná, bych řekl těch 16 dřeva, já jsem tady hodil. Takže tady teď fláknem toho. Tak. A já ještě udělám dveře. A asi to ukončím. Takže dveře. Open the door. A teda čau.